Ahoj, já jsem Jitka, jsem členka design týmu Paper Garden. Zdravím všechny kreativní duše, které na tomto e-shopu nakupují. Chtěla bych popřát k krásným prvním narozeninám naší papírové zahrádce, ať nám stále vzkvétá a rozrůstá se a je nám velkou inspirací. Připravila jsem si pro tebe dáreček. Květu zdar! Ahojte, tu Timona. Pozdravujem všetkých priaznivcov webovej stránky Paper Garden. Keďže teraz v apríli stránka oslavuje svoje prvé narodeniny, rada by som touto cestou zaželala ako e-shopu a blogu, tak aj jej zakladateľke Diane všetko najlepšie. E-shop nech má stále viac a viac spokojných zákazníkov, blog mnoho nadšených čitateľov a nech táto papierová záhradka kvitne a prosperuje najbližších minimálne 100 rokov. Ahoj! Tady je Monča z design týmu Paper Garden. Jak vidíte, my slavíme, a to proto, že Paper Garden oslavilo první narozeniny. Je to naprosto super, ty první narozky jsou vždycky nejlepší. A my přejeme Paper Garden všechno nejlepší, hodně spokojených klientek, spousta krásných projektů a nápadů. Samozřejmě to záleží i na nás, jako jsme na členech design týmu. Ale já bych chtěla pozdravit nejenom další členky design týmu a všechny úžasné zákaznice, ale hlavně Dianku, která je úžasnou maminkou Paper Garden, a prostě přejeme jí jen to nejkrásnější, aby se jí dařilo, aby obchůdek zkvétal, a my se těšíme na všechny krásné věcičky, které pro nás připravuje. A Marti nechce foukat svíčku, tak to sfoukneme, takže všechno je lepší. Milý obchůdku Paper Garden, přeju ti k tvým prvním narozeninám jenom to nejlepší. Posílám obrovskou gratulaci a do budoucích let ti přeju samozřejmě ty nejlepší a nejspokojenější zákaznice, spoustu nových nápadů a báječný design tým. Všechno nejlepší! Všechno nejlepší! Tak, naše milá Paper Garden, my ti dneska tady z obchůdku na Pražském Proseku chceme popřát všechno nejlepší k tvým prvním narozeninám. Je plně neuvěřitelný, jak se za tu dobu, co tě máme, rozrostla, a jak si rozkvetla a kolik krásných okamžiků jsme s tebou ten první rok zažili. A doufáme, že to bude pokračovat, protože nás to neuvěřitelně baví. A chceme poděkovat vám, našim milým zákaznicím, které nás podporujete, které s námi soutěžíte, které posíláte svoje úžasné výtvory do našich challenge a které u nás nakupujete, protože bez toho by to prostě nešlo. My se budeme i nadále vám snažit nabízet to nejlepší, co najdeme, a budeme prostě dělat maximum, aby se vám s námi líbilo. A dál bych chtěla touhle cestou poděkovat Honzovi, který je mojí úžasnou oporou, nejenom technickou, ale i životní, a který tady plní všechno, na co já si usmyslím. Prostě děkuju moc, že to se mnou prožíváš. A dál bych chtěla poděkovat holkám z design týmu, protože tam, kde já nebo my jsme ztráceli energii, tam zaskočili oni se svými úžasnými nápady, se svojí tvorbou a dokázali vás inspirovat, než jsme zase tu energii nabrali my. A my jsme se díky nim mohli starat o to, aby vám balíčky chodily včas, a aby vás chodily v krabicích a ne v pytlících. A protože si nedovedete představit, nebo možná dovedete, kolik malých technických zádrhelů se za ten rok stalo, a my doufáme, že ten příští bude trošku jeho průběh hladší, že už se bude moct soustředit víc na to, aby jsme vám třeba připravovali krásné kity a různé další soutěže. A takže všechno nejlepší, Paper Garden. Všechno nejlepší. Máme tě rádi a máme vás rádi. Ahoj. Ahoj. Moc brzo otoč. Připravila jsem si pro tebe dáreček. No tak už to nadělej. Všechno nejlepší! Všechno nejlepší! Tak tohle ne. Tak my vás zdravíme, moje jméno je Diana a znáte mě asi
to je hrozný, neumím. Tak, naše milá Paper Garden, my ti jako tvoji rodičové, co jsem dělala v době? Ne, to dobrý, já se na to koukám, protože chci jako vypářet svoje. Dobrý, dále! Na proseku přejeme všechno nejlepší k prvním narozeninám. To jsem posrala. Komplikovaná ta věta, nebyla plynulá. Tak, všechno nejlepší! Všechno nejlepší! To vypadá, když jdu z hospody, nebo někde na Moravě. Zdravím Moravu. To čím dál horší. Tak všechno nejlepší! Všechno nejlepší! Ahoj a... Počkej, první, znova. První. To byl bez taxi. Že mám... Pardon. Chtěl říct, že nám drží přízeň, ale mě přišel tak chyba věta. No, jako od začátku? Hmm? To nedělám. Já si byla teď dobrá, ale... No, já vím. Ale právě, že to je jako jednou za život.